ako sa máš? Talk nielen o duševnom zdraví so Šarkanom. Tento podcast vznikol vďaka našim partnerom Jeme, O2 a VUB Banka, ktorým záleží na duševnom zdraví. Ďakujeme. Hovorí o sebe, že nechce byť mediálny pacient. Otvorene rozpráva svoj príbeh človeka, ktorý sa vo svojom živote stretol s ťažkou depresiou, úzkosťami i myšlienkami na samovraždu. Z vlastnej skúsenosti tvrdí, že zmysel človeka nie je v jeho diagnóze. Týchto dňoch dokončuje ďalší dokumentárny film o psychických problémoch detí v Čechách a na Slovensku v spolupráci s Ligou za duševné zdravie. Som rád, že v našom podcaste môžem privítať vzácneho hostia, spoluautora dokumentárneho cyklu Život za zdí pre ľudí s neliečenou depresiou, publicistu Jeronýma Janíčka. Jeronýme, ako sa máš? Mám sa dobře, pretože som v Bratislavie a to znamená, že som utekl pred zuřícím politickým bojem, ktorý u nás vrcholí v súvislosti s volbami, takže nevídám ošklivé veľké barevné obličeje. No, my to máme veľmi podobné, že sme síce za nejakými voľbami, ale ten politický boj zúří stále. A sú teda rôzne opakujúce sa a dosť aj také vyčerpávajúce témy. Ja som to trošku, musím povedať, že vypol. Nič iné som pre svoje duševné zdravie nevedel urobiť, že dosť obmedzujem prístup k informáciám a zistujem, že aj tak si toto nájde, samo bez toho, aby si to aktivne robil. Bohužel. No minimálne tady nejsou ty billboardy, o ktorých som hovořil, takže mě to jaksi neobtěžuje v tom veřejném prostoru. Billboardy sú hrozné. A musím povedať, že veľa veľkých firiem už sa ako keby vzdáva billboardov, čo zasi nie sú šťastné tie spoločnosti, ktoré ich vlastnia, ale ten vizuálny smog si uvedomuje čoraz viacej ľudí a teda tie peniaze presúvajú do iných médií alebo na iné platformy. Áno, a keď si to tí politici uvedomia, ale to si asi oni s nejakým vizuálnym smogom tam sa ešte nezaoberajú, to sme ďaleko. Ale asi na celom svete je to podobné, je to proste tá stejná liga, takže istý sport. Takže kromě úzkosti sa mám dobře. Veľmi pekne povedané. Ja sem tam vyblavne na teba nejaký kúsok češtiny, keďže ja sa volám Novák a môj otec Jindřich vlastne celý život na mňa mluvil, tak mi to je také, aby to nevyzeralo tak, že som taký ten Slovák, čo sa ocitne v Prahe po dvoch týždňoch a už to tak nejak komolí, ale proste ja tú češtinu mám nejak tak v DNA, tak sa celkom aj na tento rozhovor teším. Ja ťa sledujem nejaký ten piatok, aj čo sa týka tvojich takých tých starších aktivít, zátišie, program, ktorý má až už dlhé roky, alebo proste aj keď to bolo, ja som si ťa všimol pri tom nedokončenom rozhovore s Václavom Klausom a potom som začal pátrať, čo ty všetko robíš, tak začnem tak od konca. Prečo si v Bratislave a čo tu robíš? V Bratislavě jsem z jednoho prostého důvodu, protože jsme se rozhodli společně s Ligou pro duševní zdraví spáchat spolupráci a vyzkoušet si ji na jednom konkrétním dílu dokumentárního cyklu Život za zdí, o kterém možná si budeme povídat. Zkrátka jednoduše zpovídám tady psychiatry, psychoterapeuty, kteří se zabývají léčbou dětských duševních strázní. Mm-hmm. Tak držím ti palce, protože nevím, jak to máte u vás, ale na Slovensku ty statistiky, že kominára stretnúť je oveľa snažší ako detského psychiatra. Je ich prostě podstatně menej tých detských psychiatrov a to číslo je šialené, že keď si zoberieš na dospeláckého v úvozovkách psychiatra, sa čaká, kým sa k nemu dostaneš a keď sa k nemu dostaneš, tak potom má na teba v podstate štatisticky tak málo času, že to je hrozivé, že v podstate nevie úplne ani fyzicky prevziať ten prípad, ako by mal a tých detských psychiatrov a ty akože človek, ktorý v tomto je absolútne doma, vie, že väčšina tých nesnází pochází práve z detstva, tak tam je to ešte hrozivejšie toto číslo. No tak u nás je to opravdu tragédie, co se týká vlastně dostupnosti psychiatrické péče pro děti. Samozřejmě ta akutní, ta se dá ještě jakž takž zajistit v celku rychle.
Ale pak je třeba říct akutní kvalitní, to už je trochu horší. No a když zkrátka to ten lékař nevyhodnotí úplně, jakože to je pro to akutní ošetření, tak si chudák dítě počká 3-4 měsíce, než se k psychiatrovi dostane. Asi je to len, že krát dva celé v Čechách ako u nás, so vším všudy, zase už to, zase to tu mám, tú češtinu, ale... Veď to je v pohode. Pochádzame z toho istého aj teda aj z tej spoločnej krajiny a asi ten systém bol takto a stále to nejak prežíva. Ty sa touto problematikou zaoberáš veľmi dlho a už teda aj si za svoju knihu dostal aj literárnu cenu a tak ďalej a tak ďalej. Už ťa berú vlastne tí psychiatri alebo táto obec ako takého validného človeka, ku ktorému sa aj radi oni prídu vyspovedať? Alebo spíš takého nejakého rypálka? Ani jedno. Ani jedno. Ani jedno. A tak jak kteří, protože mezi některými mám přátelé, mezi některými, nebo s některými jsem spíš v takovém jako velmi korektním vztahu a u některých je mi líto, že vůbec se vyskytují v tom prostoru psychiatrické péče, protože třeba působí v rámci veřejného vystupování skvěle, dokáží skvěle formulovat a mají charisma, ale ta péče o lidi s bolestmi duše je smutná potom, kterou odvádí. Respektive k té profesionalitě jim mnohé schází. Například empatie. Například schopnost psychoterapeuticky s tím pacientem pracovat nebo klientem. A to je velká bolest letitá české psychiatrie, že čeští psychiatři nemají za povinnost mít adekvátní psychoterapeutické vzdělání. Mhm. To znamená, že já, když bych byl psychiatrem a neměl bych toto psychoterapeutické vzdělání, tak zkrátka se mi může stát, že pokud bys byl mým klientem, že mi bude na tobě něco vadit. Vůbec si neuvědomím, že je to přenos, že to je můj problém vlastně. A začne mi to v té léčbě dělat problémy, respektive ty na to můžeš doplatit. Je neakceptovatelné, aby se lékaři vyjadřovali i mimo kontakt s pacientem o svých pacientech vulgárně, posměšně a k tomu bohužel dochází. Takže mě začala v poslední době zajímat ta realita. Protože v první části jsme představovali, že je vůbec důležité a nutné se léčit, proč je to důležité a nutné. A teď mě zajímá, jaký je vlastně rozdíl mezi tím, co jsme odprezentovali a jak to vypadá reálně. Jak to vypadá reálně v ambulancích, kde to jde. Pak jak to vypadá reálně na klinikách a v nemocnicích, což jsou po staru, myslím, psychiatrických vlastně léčebny. No a samozřejmě... Ta kvalita, jak jsem říkal, je různá. Někteří psychiatři jsou zároveň psychoterapeuti, no ale v tom státním sektoru jich zas tolik není. A jak jsem říkal, někteří by se skutečně měli jít, a to myslím zcela vážně, léčit, postarat se o svoji duši a teprve potom zvažovat, jestli vůbec vstoupí do léčby někoho dalšího. Protože to může být rizikové pro toho pacienta. Presne pootváral zo pár takých okien, otázok. Spomnul som si na úplný prvý diel tohto podcastu, kde Pavel Černák, v podstate legenda slovenskej psychiatrie, zároveň psychoterapeut, presne o tom to hovoril, že o tom vzťahu, ktorý tam prebieha, že na jednej strane to musí byť striktne profesionálny vzťah, na druhej strane presne, že ten lekár, ten terapeut nesmie podsúvať tomu pacientovi svoj pohľad na svet, svoje nejaké hodnoty a tak ďalej, že proste nezasahovať z tohto, do toho jeho príbehu, nehodnotiť a proste hovoril presne o takých tých zdalo by sa, že základných veciach a to je práve asi problém tej medicíny, teraz nech sa na mňa nikto nenahnevá, že tá komunikácia je tam veľmi chabá. Máme naozaj veľkých odborníkov od chirurgov naprieč celým spektrom tej medicíny, tej klasickej alopatickej, ale keby takýto človek sa zamestnal na chvíľku, dajme tomu, do korporátneho sektoru, tak za dva dní mal veľký problém, že takto sa proste s klientom nerozpráva a hlavne, že nie je to žiaden materiál, ktorý prišiel a treba nejak vybaviť. No, čiže toto ale asi sa násobí
práve v prostredí nejakej psychiatrie, kde človek proste príde s bolavou dušou. Ďalšia veľká asi vec, a to bude opäť spoločné, a to je to celosvetovo, ale hlavne v tomto asi ostbloku bývalom, tá stigma. To je asi opäť veľká téma toho, že keď si hovoril, že teraz máš tému tých detských pacientov, tam je to asi ešte vyššie, lebo keď nejakí rodičia, alebo všetci rodičia vidia tie deti, že takto máme najlepšie deti na svete, alebo si s tým proste poradíme, veď sme rodičia, ale nikto nemá vodičak na rodičovstvo. A teraz je to presne tak, že teraz, keď povie sused, že oni chodia psychiatrovi alebo psychologovi, tak už sa na to dieťa, pak si to řeknú v tej škole a už to tu máme, že už to sa to celé buduje. Čiže aký je okrem teda toho nedostatku schopných ľudí alebo vôbec tých kapacitných problémov u vás v Čechách ďalej problém, taký ten hlavný? Ja bych začal niečím, čemu se vlastne říká zneužívání diagnóz pro politický a jiný boj, což je patrné nejenom u nás v Čechách, ale i u vás na Slovensku, tady u bývalého předsedy vlády Matoviče jsme to mohli slyšet mnohokrát, že na něj útočili s tím, že je to blázen a přidávali mu různé diagnozy bez ohledu na to, že by měli třeba říct, nám se nelíbí, jak ten premiér jedná. U nás je to nemlich to samé. To znamená, nemám-li argument, použiju to, že ten člověk je blázen, magor, cvok, šílenec. To je taková první podpásovka. A ta společnost potom dostává pod Prahově zprávu, tak ten člověk jedná iracionálně, to je vlastně ten blázen, ten magor, ten šílenec. To znamená zneužívání toho pojmu. Na druhou stranu přehnaná politická korektnost, že nebudeme smět říct blázinec, šílenec, cvok ve veřejném prostoru, to by se ochudil slovník, vždyť to jsou nádherný slova, chovám se bláznivě, blázním. To je něco, co by se mělo zachovat, o co bychom měli na druhou stranu skoro bojovat, aby ty slova zůstaly. Ale nějak tak jednat podle, já říkám, že není třeba žádných zvláštních návodů, že stačí cít náš vnitřní a slušnost, nic jiného. Druhá věc, co se týče vlastně toho, že já se nerozhodnu vyhledat péči odborníka, protože mám, a teď se dostáváme ke stigmatizaci, možná té nejrozšířenější, protože mám obavy, že psychiatr mi zaprvé předepíše léky a ty mi změní osobnost. To, že mě mění osobnost, úzkost, deprese, schizofrenia, další onemocnění, no to, že to nedochází mně, je jedna věc, pokud tím trpím, a že to nedochází okolí, to je teda hodně smutná záležitost. To okolí to musí vědět a vidět. Jsem míň výkonej, mám minimum těch věcí, které mě bavějí. Jsem třeba v taženej do sebe, nebo naopak jako při jiných stavech, taky můžou celý rodinný úspory utratit za vagón cibule. Jo, to jsou různý situace, jo, ale my se budeme pořád bát navštívit toho psychiatra, dokud to neskončí špatně. A špatně nemusí nutně znamenat sebevražda, ale špatně může znamenat to, že přijdu o ty přátelé, budu sociální izolaci a propracuju se až k invalidnímu důchodu, že nebudu třeba schopen vůbec ničeho, přijdu o tu práci, o studium. No, takže to je ten strach, že teda dostanu léky, změní se mi nějakým způsobem myšlení, no a pak teda ze mě bude ten opravdovej blázen nebo psychiatrický pacient. Pravda je, že to stigma psychiatrického pacienta se nikomu z nás nese dobře, je to pořád o něco horší, než jako být pacientem urologie nebo kardiologie, to zní jako, jo, měl infarkt nebo mrtvici, to jako každý pochopí, polituje tě, on byl předřený, ale že měl někdo depresi, tak to tě nepolituje, že se třeba opravdu, že jsi byl dlouho pod tlakem a to skončilo takhle. No a pak je tam obava, že se od té dané rodině, pokud by vyslala, teď jsme u těch dětí, nebo zašla k psychiatrovi se svým dítětem, že se o té rodině bude říkat, tak oni mají blázna v rodině, oni jsou vlastně možná jako blázni všichni, a nebo ty rodiče samotní, což si myslím, že je častější, ale to je jenom subjektivní dojem. Já jsem jako rodič selhal.
Mm-hmm. A tím pádem, a selhal jsem proto, protože jsem nebyl schopen tomu svému dítěti pomoct. No, když jsem... vlastně, když jde s tím dítěm, je to jakoby také priznanie. Jako, ano. A to je to, co ty lidé neradí robí. A teď ten psychiatr mě určitě bude soudit a určitě mi bude říkat něco, co jsem dělal špatně. To je první chyba. Pokud tohle psychiatr udělá, že mě začne soudit, tak se mám zvednout a počkat si klidně další 4 měsíce na jinýho a změnit ho. Ale myslím si, že většina dětských psychiatrů by nikdy takhle nepostupovala. A pokud jsem dělal chyby ve výchově, což děláme jako všichni, já jsem otec a dělám je opakovaně a dělám jich mraky a myslím si, že o dalších mracích ani to vůbec nevím. A je těžko víc tých vzorcov, které jsme prostě, kde jsme a že čo jsme zažívali tak. A čo jsme se naučili. A je ťažko to celé akože uchopiť. Presne, čo som bola, že vieš, na to rodičovstvo nemáme vodičák. Ty proste ne. Sa, tvá partnerka, manželka otehotní, ty sa na to hrozne tešíš v ideálnym prípade. A teraz staneme sa rodičmi vlastne do rána a už to ide. A teraz zrazu si konfrontovaný s niečím, čo ťa fakt akože si nečakal, že to tak bude. A vôbec to není, akože ja to nehovorím, to vstávanie, prebalovanie, to sú tie najmenšie veci, ale potom, keď si konfrontovaný k tomu, že musíš vyslať nejaký signál, príklad, nejak usmerňovať už toho jedinca, ktorý má už nejakú entitu a svoje ego, tak zrazu tam vstupujú presne tieto veci, čo si možno na svojich rodičoch neznáš, alebo čo si všímal a robíš úplne to isté a dostávaš sa do toho, takže áno, presne toto je taký ten veľký problém. Môžeme kľudne teraz a vrátim sa k tomuto, do tohto bodu. Jestli môžu, ešte k tomu jenom říct, ja som chtěl všem rodičům říct, chybujeme, chybovat budeme a co? Vždyť je to přirozený a jestliže ten psychiatr nám dá zpětnou vazbu, kde chybujeme, tak bychom za to možná měli být vděční. A je to něco, co nás může posílit a vybavit novou kompetencí, novou dovedností. Třeba nám řekne, kde vlastní dítě neslyšíme, protože to vlastní dítě je takhle blízko. A my ho častokrát přes tu blízkost nemusíme vidět, nemusíme ani slyšet přes to, co se na nás valí během dne za informace. Takže někdy ta rada od toho psychiatra směrem k nám, kde můžeme vlastnímu dítěti pomoci, je fakt na místě. A jde o to, jak to ego naše to vstřebá. Mně se to taky nelíbí, aby mi někdo říkal, kde chybuju. Přiznám se, jako není to příjemné. To je Veronika Husárová, detská psychiatrička, to tak krásne povedala, že keď človek toto dokáže urobiť, že ísť normálne priznať alebo požiadať o radu, že všetkým by sa ľahšie žilo v podstate, len to je to, že to je to tabú, to je tá stigma toho. Ty veľmi otvorene hovoríš o tom svojom príbehu, tak ak si to tak môžeme nejak tak zrekapnúť, ty si naozaj bol veľmi vyťažený moderátor, publicista, má za sebou veľa takých až punkových projektov, ktoré sa mi strašne páčia, že máš tak v sebe aj kúsisko takého poeta, aj tej kultúry, zároveň si publicista taký doslova, že v prvej línii, že robíš to dlho. A zrazu, čo prišlo, čo sa stalo, čo si na sebe pozoroval, alebo je to tak, že človek to nespozoruje a je to až keď neskoro? Ne, tady se vlastně sešly dvě věci. Od nějakých 18 let jsem trpěl úzkostmi, které různě zesilovaly a zeslabovaly se. Vlastně panickou poruchou, to znamená, že v určitou chvíli většinou se to stávalo, když jsem nespal, což v pubertě není nic a v postpubertě nic zvláštního, to znamená, měl jsem náročnou noc. A ráno, když jsem šel do školy, tak se mi rozbušilo srdce a najednou jsem začal mít strachoživot, opotil jsem se, začal jsem mít takový jako měkký nohy na kolaps a to hlavní bylo ten strach ze smrti. První mě vezla záchranná služba do nemocnice, nesměl jsem se hejbat, protože i 18-letý můžou dostat srdeční příhodu. No, po jednom dni mě vykopli z nemocnice, že jsem zcela zdráv.
A snad s nějakým závěrem, že to byla slabost celková nebo kolapsový stav, tam vůbec o psychiatrický diagnoze se nehovořilo. No abych to zkrátil, tak teprve po nějakých 2-3 letech, kdy už jsem byl v tom kruhu a myslel jsem si, že skutečně moje srdce je nemocný, jenom to ty lékaři špičkoví, který mě viděli a kterých mohlo být že tak 20. Že prostě to nevěděl rozpoznat. Ne, a už bych snad jako i letěl do Ameriky na nějakou super specializovanou kliniku. To samozřejmě přeháním, ale zkoušel jsem všechno, léčitele, lékaře a ono nic nezabíralo. No a zabral až psychiatr a psychoterapie, na kterou jsem pak chodil 8 roků. No a pak to bylo chvíli lepší, ne úplně dobrý, no a potom jsem přidával na tempu a přidával a přidával, pak se mi nějak přestalo dařit a ten stres byl tak silný, že jsem najednou začal víc spát, víc jíst a spát a spát, no, až jsem nebyl schopný moc z té postele ani vstát. No a začal jsem myslet na smrt, respektive na sebevraždu. Fakt, začal... až takéto krajné řešení už to bylo na stole. No a ve chvíli, kdy už ta smrt zaplnila a přemýšlení o ní zaplnilo myšlenky zcela, respektive už jsem myslel hlavně na to, jak se zprovodit ze světa, tak v jednu chvíli se mi ulevilo, což je jako na těch myšlenkách na sebevraždu zvláštní. Nevím, jestli to tak mají všichni, ale já jsem našel zkrátka řešení z toho stavu. Ty vnitřní bolesti i těch vnějších problémů. Že akože nemá asi jasná chvilka, že vlastne takto to bude v poriadku. A vymyslel som, jak na to, jak to udelám a najednou sa mi ulevilo. Aha. Jo. A kdyby mne manželka v tu chvíli nepomohla a doslova mne neodvezla na psychiatrii, tak si tady nepovídáme dneska. Čiže to bolo tak akutné, že a ona to rozpoznala našťastie, hej? No, pretože tam bylo předtím to ležení, to nekomunikování, to, že jsem se úplně změnil, přestalo mě všechno bavit a... Ty jako aktivní typ, který vlastně všetko riešil do všech tak po hlavě. Já umím budit dojem, že jsem aktivní, já jsem poměrně líná osoba, ale některé věci, které dělám rád, tak je dělám naplno, to ano. Teraz jsem jako chcel dvaja budiči dojmou se teraz rozprávají. Smejeme sa už teraz na tom a už je to celkom taká, že téma, že môžeme sa to baviť ako nejakej epizóde, kde máš to za sebou, ale to chcem povedať, že čo nasledovalo teda, že u teba, že teda ona ťa odviezla podstatne ako keby na hospitalizáciu? Áno, áno. Tam pán doktor si se mnou popovídal, ja si nepamatuju, co som mu vôbec říkal a ani si nepamatuju, co říkal manželce, ale vím jenom, že o den později, že mě nějak hlídala a o den později už se mě tam nechali. Mm-hmm. Takže a tam jsem pobyl 2 měsíce, nasadili mi silnější léky, starali se o mě moc pěkně, ale mám tak nějak tu hospitalizaci v celku v mlze. A co si ale pamatuju, tak je ten rok, který následoval, protože ta deprese se nevyléčí za 2 měsíce. A můžu říct, že ta skutečná opravdová deprese, ta bolí tak strašně moc, že to je stav, který bych nechtěl opakovat a to vlastně, že ty nemůžeš nic, nechceš nic, připadáš si zbytečný a je to určitá forma vnitřní bolesti, o který se těžko mluví, protože to skoro ani nejde. Jo. To je jako obrovská prázdnota a bolest zároveň. Daleko líp se mluví o úzkosti, ta se dá jako popsat. Popsat. Toto aj Pavel Černák hovoril, až se skoro vyjadil, že koľko depresí, toľko depresí, že ako keby každé skoro až unikátna. Že to je na nej takéto, ako by som povedal, že to je tá pasca toho celého, že nedá sa to zovšeobecniť, že každý človek má ako keby inú svoju depresiu, môžu to byť nejaké skupiny, ale ako si povedal, a že je to fyzicky až že bolestivá vec, čo si ťažko vieme predstaviť, lebo keď ťa bolí lakeť, ťa bolí břicho, teda prúcho, ja to chytám to, z teba. To je v pořádku. Tak zrazu to máš kde lokalizovať a aj vieš opísať tú bolesť, ale že toto je veľmi ťažko uchopiteľné a teda opravom, ak sa milím, že človek, ktorý raz vyjde z toho von,
už len pri spomienke na to, že by sa to malo vrátiť, by urobil čokoľvek, aby to neprišlo. Áno, presne tak, pretože je nutný rozlišiť to, co já třeba zažívám teď v těch obdobích, to znamená depresivní propady. To je něco, že jako na 3 dny jsem vypnutý totálně a nemůžu nic. Mm-hmm. Ale to zase se tak jako vyhrabu z toho a funguju. A k tomu mám téměř permanentně úzkost. Jo, a o tom bychom si mohli povídat dál. Ale jako, je to k žití, když člověk chodí na terapie, je to k žití, když člověk užívá léky, je to k žití, když má člověk vedle sebe lidi, kteří mu pomáhají. Mm-hmm. Jinak by to k žití nebylo. Ale zase teda si povedal to, že keď tu chorobu člověk ako keby príjme, respektíve, že je to ako keď má niekto, vymyslím si, cukrovku, že mám cukrovku, ale vieš žiť normálny život s cukrovkou, respektíve, ak aj tvoje okolie, že dajme tomu, žiješ s manželkou, tak tá varí tak, že teda ťa nevystavuje nejakým takýmto, že atakom toho inzulínu a tak ďalej a tak ďalej. Pokud už nejste spolu moc dlouho. ale že že jednoducho, keď si človek aj tam, keby si človek nepriznal, že má cukrovku, tak sa za chvíľku spraví z toho sveta. Ale keď ako ty otvorene hovoríš, že máš svoje depresívne prepady, máš isté formy úzkosti, ale vieš o nich, riešiš to a že si na to nastavený, tak vieš žiť takýto život, aký žiješ, lebo naozaj akože, prepáčte, všetky tie tvoje produkty, ktoré produkuješ, podcast, dokument a tak, tam vidno, že pre túto tému možno ako pacient liečený robíš viac možno ako ktokoľvek z toho prostredia. Víš co, mne teď k tomu napadají 2 věci, protože ja som hodne zvažoval, jestli přijít na rozhovor nebo ne, z toho důvodu, že už jsem nechtěl ten svůj příběh vnášet do veřejného prostoru. A to z toho důvodu, že nechci, abych byl takzvaně mediálním pacientem. Mm-hmm. Ono těch lidí s tím příběhem je třeba dost a aby se mě už zase lidi potom nezačali spojovat, aha, to je ten, co vypráví o tom, jak se chtěl za sebe vraždit a tak. Ale tady zvítězilo to, že jednak je to daný spoluprací s Ligou za duševné zdravie, je to daný novým dílem, který chystáme a má to nějakou logiku. A pak jsem chtěl říct, že taky člověk, když má nějakou diagnózu, tak ostatní mají tak trochu tendence dívat se na tvoji práci skrze tu diagnózu. A začnou říkat, to je šikovnej, on vůbec něco natočil, to je šikovnej, on vůbec něco natočil. A to jako nechceš tohleto, protože seš Jeroným Janíček, který udělal buď dobrou práci, nebo špatnou. Rozumím. A ne dobrou, protože tam došel. Rozumím, na svůj věk celkom dobe, alebo také ty, že na to, že jsou 5 rokov spolu, alebo něče, už je tam to na to, že, tak na to, že mal problémy, tak jako co. A on to ustál. Rozumím. Ale musím ti povedať, že z tohto som teda ani raz ma to nenapadlo, tento rozmer, počas toho, ako som si pozrel ktorúkoľvek tvoju vec a skôr má autenticita toho, že keď sa bavíš s odborníkmi, tak ťa proste nemôžu odbiť s nejakou odpoveďou, ktorá by si, lebo ty si tam bol, ty vieš, ako to funguje, ako to nefunguje, čiže žiadaš viac a žiadaš takéto vysvetlenie, že prečo to takto celé je. Ty si hovoril, že sa o teba krásne starali, aj keď si akože niečo máš tak v mlze, skrz asi tie akutné lieky, ktoré teda mali za úlohu nejaké veci stlmiť? To byly klasický antidepresíva, takže spíš se čekalo na to, až zaberou. Mm-hmm. Tak ta mlha proto, protože jsem byl nesmírně zpomalený a celý to psychomotorický tempo, který už tak mám pomalejší, tak bylo takový nesmírně pomalý. A co jsem nezmínil a bylo náročný, je, že já jsem se učil znova vlastně psát, znova číst, všechno mě bolelo. Bolelo vlastně čtení, psaní, přemýšlení. Jo, to je to, co lidi možná netuší, a když ta deprese je hlubší, tak další rok jsem vůbec se snažil, tak další rok jsem se snažil vrátit se jakoby aspoň do toho základního života. Tohle je jako hodně nepříjemný. Jo. Toto je presne ta další část, kterou jsem chcel navázat, že hovoril si o nějakém období,
ktorý, ako keď už si späť v nejakom domácom alebo známom prostredí, si monitorovaný, máš nejaké lieky a akože je to ťažké. Ale asi pre každého je najväčšie sústo potom ako keby vrátiť sa do nového normálu. Hej? Lebo ako keby, a to je asi pri každej chorobe, že chcieť, aj keď si onkologický pacient, že už aby som mohol robiť to, čo predtým, tak to je veľká pasca, lebo asi si preto mal tú chorobu, lebo si robil niečo špatne. Takže keď sa... Ale pozor, to je další past. Ne vždycky to takhle funguje. U většiny z nás ano. Ale pak jsou lidé, kteří skutečně si tu chorobu nesou jenom v genech. Mm-hmm. Propukne jim na základě, ano, může to být stres, nebo bývá to stres, stresová situace, někdy ani to ne. Prostě nějaký spúšťač tam prostě přijde. Ale možná někdy se ani na ten spúšťač nepřijde, zkrátka. A tam nemá smysl hledat to, co dělali proti sobě. Tam má možná potom smysl hlídat tu hladinu toho stresu. To je tak všechno. Ale hodně z nás, nebo já se mezi ty lidi počítám, hodně z nás by si potom mělo položit otázku, nebo může, pokud chce dospět opravdu k uzdravení, co dělali v životě špatně. Ale čo, alebo čo sa udialo v tom životě, čo by to tak mohlo. Uh-huh. A většinou to jsou dvě velký témata. Jsou to věci špatně vůči sobě, vztahování se k sobě a vztahování se k okolí. No a to si přiznat nestačí. To, že na to přijdu intelektuálně, to je bezvadná věc, ale že to aplikuju do života a začnu podle toho žít, to je další velký úkol, který přesahuje samozřejmě ty hranice té psychoterapie, a to je makačka. A proti tomu stojí něco, co jsem chtěl moc zmínit, a to je to, že pak jsou tu lidi, kteří říkají, no to je ale přece dar mít psychickou chorobu, depresi, to je tak tvůrčí stav. No, nevím, co je tvůrčího na tom ležet na posteli a přát si umřít. To jako opravdu, to je asi nejvíc tvůrčí, co jsem zažil. Zároveň někteří lidé říkají, co tou psychickou nemocí získali. Možná tím myslí to, o čem mluvím teď já. To znamená, že se začali k sobě jako kolí chovat jinak, podle sebe lépe. Já tomu říkám žít v pravdě, nebo se k té pravdě blížit aspoň, protože ono to stoprocentně nejde. Ale můžu ti říct, že bych se daleko radši narodil duševně zdravej. A že si jdu pořád stále a tím chci rozbít tady to klišé o tom zisku z duševní nemoci, protože není nic krásnějšího, než necítit úzkost, než necítit propady, nemít strach odjet z Prahy do Bratislavy, co se mi stane, jestli mám všechny kontakty na linky první pomoci, respektive první psychické pomoci, jak to zvládne manželka, respektive jestli mi bude schopná pomoct, bude moje terapeutka na telefonu, co dcera, teď nezhroutím se, nepoveze mě záchranka u vás, pochopěj mě, a to všechno jde a do toho máš 120 tepů za minutu a je ti blbě, musíš si vzít lék, protože jinak by si neodjel. Ne, chci být zdravej. Tady z toho zisk opravdu nemám. A teda ještě pojďme keby náspäť na tú vec, čo som hovoril, že ten návrat do toho, teda, ty si hovoril, že fakt, že niekedy to nemusí byť nový normál, môže to byť ten normál, že je to teda u niektorých ľudí fakt, že geneticky dané, niektorí alebo väčšina z nás si k tomu nejako prídu, či už v detstve, možno nejakou traumou, možno nejakými nevyriešenými vecami. Ako si veľmi pekne povedal, vzťahy, či už k sebe, alebo k ostatným, asi tie vzťahy k ostatným môžem budovať, až keď mám vzťah sám k sebe. To je takéto veľké téma vzťahov, ktoré aj sme už rozobrali a budeme veľakrát rozoberať, pretože to je nekonečno. Ale teda z toho pohľadu, že keď si začal naspäť tvoriť a začal si, mal si takú nejakú výzvu, víziu, že musím niektoré veci proste ukázať tým ľuďom, ktoré zvonka sa nedajú vidieť. Je ano, to tak? Áno, je. A tá první vec,
ale to se týká lidí, kteří se neléčí a měli by, kterých je u nás no, téměř jako u vás, já to schválně. A myslím, že ten percentuální je úplně na tom rovnako, to je přesně ta věc, že keď se hovorí o to, že kolko lidí má duševné problémy, ale tam je ještě důležité, že kolko lidí ich má a už by se malo léčit. Už by mali být prostě v kontakte s odborníkom. Tady je třeba říct, že každý, kdo odkládá tu péči ze strachu, který chápu, tak ale riskuje to, že ta jeho nemoc bude takzvaně chronifikovat, to, o čem jsem mluvil na začátku. A když bude chronifikovat, tak se právě ocitne v tom bludném kruhu, přijde o přátelé, nebo se může rozjet nějaká civilizační choroba, většinou jsou to oběhové nemoci, spojený třeba i s obezitou častokrát, protože člověk se stáhne do sebe, když je tam úzkost, tak začneš víc jíst, když začneš víc jíst, začneš se méně hýbat, ale taky se začneš víc nenávidět, seš méně atraktivní pro sebe a pro okolí a takhle se ten kruh, mm-hmm. nebo spíš spirála roztáčí mm-hmm. a na konci může být celá řada stavů, který tě už ale regulérně ohrožují na životě a zdaleka to není jenom ta sebevražda, která tam může být také. Než to, když včas zajdeš a překonáš ten obrovský strach z toho, že budeš stigmatizovaný a třeba budeš, že se bojíš psychiatra a třeba ten první kontakt bude i nepříjemný, a když to překonáš a překročíš ten svůj vlastní stín, tak můžeš pomoct i těm, kteří jsou okolo tebe, protože o těch se taky nemluví. Ať už je to tvoje manželka, manžel, děti, tak ty všichni doplácej na tvůj zdravotní, psychický stav, protože to není tak, že my, který trpíme duševníma nemocemi, tak si trpíme sami. Ne. Mm-hmm. Totiž třeba úzkost specificky je nesmírně sobecká choroba, protože tím, jak mě vtahuje do sebe, tak pořád mluvím o sobě a vidím jenom sebe, ale už nevidím tebe a co tebe trápí. Nevidím dceru, nevidím manželku. Mm-hmm. To je ale nesmírně důležitý pro to, abych mohl mít nějaký vztah zdravý nebo aspoň trochu běžný. To si krásně opísal a potom je to právě ta věc, že veľa těch traum z detstva je práve o tom nezaujme. Že proste, že si nikoho nezaujímal a možno to bolo preto, že tvoj rodič trpel nejakou formou úzkosti, ktorú neriešil a on si ako keby riešil sám seba celý čas a tým pádom ťa prehliadal, alebo po tebe štekal, alebo vôbec si ho nezaujímal a z tohto pocitu vzniká kopec potom akože sračiek do budúcna, s ktorými presne ak nejaký spúšťač príde, tak je to vybavené. A ešte tá štatistika, presne čo si povedal, je presne o tom, že keď niekto tvrdí, že akože to ja som v pohode, ale potom prizná, že vo svojom okolí každý štvrtý priznáva. Dochádzame k teda číslu, to znamená 25%, vieš, že niekto niekoho má alebo pozná a to je šialené číslo. Doslova minulý host, Saša Bražinová, tá hovorila o epidémii a že to naozaj, že ten nárast, tá krivka spĺňa úplne všetky akože parametre epidémie, že to zrýchlenie v čase, čo sa týka tých duševných chorôb. A dnes ti musím povedať, že dneska som s jedným psychiatrom a psychoterapeutom mal taký Zoom call, ktorý to veľmi krásne povedal, že keď rybka v akváriu alebo v nejakom mori, že žije v toxickej fialovej vode, tak aj ona sa začne stávať fialovou, že vlastne my, keď žijeme v tom toxickom prostredí ako spoločnosti, tak akože automaticky my musíme byť tiež nejako neurotizovaní a toxickí, a že ale jednoducho nemôžeš žiť bez tej spoločnosti, tak akurát si aspoň urobiť pre seba ten bazén ľudí a toho okolia, tých vzťahov zdravších, aby som sa do toho vedel dostať, ale to presne sme sa bavili o tom prvom kroku ťažko. Ale já chci říct na druhou stranu a teď určitě nazlobím celou řadu lidí, kteří trpí některou z úzkostných poruch, ale s náma je to častokrát k nežití, protože zvlášť, když jsme naléčený a zanedbáváme, a nebo je to na začátku, tak se sejdem třeba na kafe a ti budu vyprávět půl hodiny o tom, jak se bojím o život, jak trpím, a pak se sejdem po druhý a to téma bude podobný a po třetí, ale už mě nebude štít
po čtvrtý poslouchat, jako v lepším případě. Pak říká, ježiš, tak on už zase přijde, zase bude blábolit. Tady zase to jisté. Zase to samý. A budeš mít pocit, i když se mě budeš snažit pomoct, že ta pomoc se úplně totálně míjí účinkem. Proto říkám, že tyhle ty choroby specificky navázané na úzkost vedou k obrovské sebestřednosti. Teď se nebavím a k sebestkosti, nebavím se o akutních stavech, kdy samozřejmě, když já mám paniku a úzkost, no tak jako myslet na druhý, to je jako při infarktu, taky člověk nemyslí na druhý, ale tam se spustí úplně jiný mechanismy. Ale myslím ve chvíli, kdy sami se sebou můžeme pracovat, něco dělat, takže stojí za to si uvědomit, na kolik lidí, jak vlastně působíme, jestli ty okolo posloucháme, slyšíme, co říkají, jestli si uvědomujeme, že taky trpí, a já to klidně zopakuju pětkrát tohleto, protože to soužití s náma vůbec není jednoduchý. A jak dopadá na ty nejbližší, tak je třeba ve chvíli, kdy je člověk stabilizovaný, tak začít vracet to, co mu dali, a zároveň ty, kteří pečujou o nás, tak by měli vědět, že by měli taky pečovat o sebe, protože my jim neustále předáváme to toxický. Takže ta psychoterapie není zdaleka určená jenom buď lidem, kteří trpějí, anebo kteří se snaží přijít na něco důležitého v jejich životě a dál se nějak rozvíjet, ale i pro partnery a partnerky těch, kteří mají regulární duševní onemocnění. To je skupina lidí obrovská, která je opomíjena, jako by nebyla. Trpí kolikrát v práci, protože já zavolám, prosím tě, můžeš přijít, manželka přijde, musí všeho nechat. Nemusí, ale nechá. Jo, teď to tam nějak vysvětluje. A teraz to si hovoril presne, že to je asi najrizikovejšia skupina už len z hľadiska nejakého vyhorenia. Áno. To sú tí obslužní ľudia. Tí, čo robia nejakú službu, špeciálne takúto, že takú tú pomáhajúcu službu pre niekoho, či to už majú v práci alebo doma. A teda aj ten partner alebo tá blízko osoba môže ako keby veľmi skoro, ak sa nebude o seba starať, a vyhorieť, respektíve, že proste ju to ako keby fakt prestať baviť s tým druhým. Ako ty si sám povedal, že už len také ten banálny príklad na tom kafe, že ide, že už tí ľudia ako keby dávajú dole nohu z plynu a čo už potom ten partner alebo taký terapeut? Predstav si dve konkrétne situácie. Nieco iného je, když sme na kafe a ja ti říkám, hele, mi není úplne dobře a myslíš, že neumřu a ty vidíš, že teda se mnou nic moc se neděje a řekneš, ne, to je dobrý, hele, buď v klidu, nic se neděje a teď se mě třeba vyptáš, proč mě to trápí a proč si to myslím a teď odcházíš a budeš se pravděpodobně cítit jako věždímanej hadr a teď se to bude pořád opakovat, ale zeptáš se mě, a už jsi byl u psychoterapeuta nebo byl jsi u psychiatra, řešíš to nějak, ale stejně zjistíš, že najednou ty témata, který by nás mohly spojovat, tak se stenčujou a stenčujou mimo tady to. A já nevím, jak dlouho tohleto se dá skutečně v těch přátelských vztazích vydržet. Což je apel na přátele všech, kteří trpějí, aby tak nenápadně posouvali, pokud chtějí pomoct, lidi, kteří trpějí úzkostma, k profesionální pomoci, ale zároveň řeknu i to B, dávali nám šanci, protože nám se děje i to, že třeba nepřijdem na schůzku a pak si vymýšlíme naprostý nesmysly. Měl jsem složitou nějakou nehodu, jakože jsem si třikrát jsem si zlomil nohu, poklesl mi u toho tlak a teď ležím v nemocnici a já jsem jenom doma a mám úzkost. Jo? Ne, člověka to skutečně přivede k bizárním lžím, protože zkrátka budu mluvit za sebe. Protože zkrátka jsem se bál a styděl říct, že mě přepadla silná úzkost. Bohužel, na druhou stranu, tohle to nechápu ani některý psychiatři, jak jsem zjistil během natáčení. A jsou schopni říct, vy jste nespolehlivý, přitom znají tu diagnozu. Mm-hmm. A teda přesně směrujem to tam. Ty si natočil tolko příběhů, dělů a tolko rozhovorů, že čo si sa dozvedel? Tak jako teraz já vím, že to se tu vyplut za pár minut, ale tak keď by si to vedel nejakým spôsobom, že ten stav, lebo ty vlastne ako disponuješ inými dátami, ako možno nejakí štatisti, že teraz to nejak povedal, že možno niektorí psychiatri, keby boli aj psychoterapeuti, že to je prvá veľká vec, že to by bolo fajn. Dozviedel som sa minimálne to, že človek, ktorý nemá rád druhé lidi, nemôže byť dobrým psychiatrem.
To je první věc. To znamená, že když je pomlouvá ty svoje pacienty, má vulgární poznámky na jejich adresu, a to neznamená, že ti řekne vulgárně při léčbě něco, to už je extrém, to no, o tom snad ani nevím, že by se to stalo. Ale to zkrátka, že zajde za roh a řekne, to je takový kreten, já už ho nemůžu, no tak když ho nemůžu, tak tam nemám co dělat, tak mám jít razítkovat na poštu a nemám pracovat v téhle oblasti, protože přeci to je obor, který vyžaduje obrovskou míru empatie a je nesmírně náročný. A jestliže já nejsem schopnej připustit, že potřebuju nejenom to vzdělání ohledně psychofarmakologie, ale taky chování a vztahování se k těm druhým. A že potřebuju rozvíjet nějakou úctu k ostatním lidským bytostem, opravdu bez ohledu na to, z jakých sociálních poměrů jsou, intelektuálně, jak jsou na tom. Protože psychiatrie není plná bohatých intelektuálně i finančně lidí. Tam jsou lidi, kteří jsou častokrát za hranicí chudoby, kteří si i řeší některé sociální věci tím, že jsou hospitalizovaný, což je další bolest psychiatrie. Ale abych se vrátil k tvý otázce a úplně z ní neutekl. To znamená, dozvěděl jsem se, že dobrý psychiatr rovná se takový to, co asi umíme definovat všichni, že se vzdělává průběžně, že třeba má aspoň to psychoterapeutický minimum, což by teda měli mít všichni, ale má rád ty svoje pacienty a ty to poznáš jako pacient, jestli ten člověk tebou pohrdá, je nadřazený, anebo jestli si třeba k tobě sedne a vážně naslouchá, i přesto, že je pod časovým tlakem. A pak jsem taky zjistil, že a s tím nevím, co dělat, že se hodně liší ta realita mediální, to znamená to, co mi ten psychiatr řekne na mikrofon, mezi tím, co opravdu dělá. Ono to s tím jako souvisí. A někteří jsou téměř stejní jako na mikrofon, tak i k těm pacientům, a někteří ne. A říkám si, nakolik já tu realitu vlastně zkresluju. Jo? A nakolik ji pak zkresluje ta nemoc samotná, protože samozřejmě, když mám několik panických atak za den, tak to, že se na mě křivě podívá sestřička, já můžu vyhodnotit jako útok na sebe. Jo? To je zase druhá věc, kterou je nutný brát v potaz. Jo? Okay. Kdy ten personál, toho personálu je třeba se zastat a říct pozor, jo? Tady je i ta mince má teda minimálně jako dvě strany, jo? Že my jsme častokrát citliví, snadno zranitelní a tak dále. A vzťahovačný velakrát asi. A teda už si naznačili presne tu druhou stranu, že čo si zistil, alebo čo si dozvedel také, čo ťa takto, že zachytilo, zarazilo, to bola tá prvá vec. Ale druhá vec, že na tých pacientoch, čo ťa tak akože, keď do toho ako keby viac vidíš a viac, to si to úplne krásne otvorene teraz povedal, že niekedy to je práve aj to sťažovanie, aj to všetko môže byť cez takúto prízmu toho, že je človek taký na seba nejak zafokusovaný. A ten pacient, lebo ak sa hovorí, že sú už niektoré krajiny, kde ako keď každý má svojho nejakého finančného poradcu a právnika, tak má svojho terapeuta. A u nás toto asi je veľmi dlhá cesta, ale že keď by si tak vedel opísať takého bežného českého alebo aj slovenského psychiatrického pacienta. To opravdu neumím, protože každý z nás je originál. Někdo je architekt a má 10 dětí a někdo je člověk bez přístřeší a vlastně ta forma pomoci, která se mu dostane, tak je jak psychiatrická, tak je ta sociální. Mm-hmm. Ale já asi tuším, kam míříš. Jde o to, že někomu se z toho stane program. To znamená, třeba ta úzkost tím, že má tu tendenci zabrat maximální prostor v té hlavě, tím, že seš pořád soustředěný na sebe, jestli náhodou neumírám, měřím si tep, třeba někdo si ho takhle měří, sleduješ změny, jestli náhodou teď se víc potím, nebudu kolabovat, neomdlím. Někdy je to předzvěst opravdu paniky a patří to k tomu, ale někdy
ta nemoc se začne, začne nám ten prostor, který by měl být věnovaný krásným věcem, kterým být může, a tam vede cesta přes psychoterapii tady k tomu. Ale ne u všech. Ne u všech funguje. Někomu pomůžou léky. Ale někdo si to tak jako nechá a z mnoha důvodů. Že se totožní s tou chorobou. Hej. Že si, to velakrát přijde porucha príjmu potravy, takže si jako člověk nechce zjet tu chorobu. Přesně. Alebo někdy, a to není len při psychických chorobách, například při onkologických pacientoch, velakrát zrazu je to také vystrašeně a je to také, že zrazu konečně se jim dostává pozornosti z okolia a to se jim celkom někdy aj tak pozdává a daleko potom, jako jsou doliečení, tak se ještě volají onkologicky. Sami seba, víš, že právě proto nemám rád toho psychiatrického pacienta. Já se za něj považuji jenom ve chvíli, kdy jsem v systému té péče, ale jinak zkrátka někdy mám úzkost a někdy ne, někdy mám depresivní propad, ale k tomu, co jsi říkal, to je hluboká pravda, ale je třeba zase pro laiky to odlišit, aby si nemysleli, že člověk si to tak nějak určí a řekne si, aha, tak mě je v tom vlastně dobře, já v tom zůstanu. Ne, to je plíživý proces, který najednou se jednoho dne fakt probudíš a trvá to třeba někdy měsíce a někdy roky a zjistíš, že ty jsi si nechal úzkostí ukrást duši a možná to nejhorší, co by se ti mohlo stát, i přesto, že to bolí, a teď se na mě budou teda zlobit hodně lidi, je to, že by ti tu úzkost někdo mohl vzít, protože by se ti vytratil smysl toho bytí tvýho. A ty by se ho třeba musel hledat znova. A znova definovat to, kým seš, co tě baví a kam směřuješ. Jo? To jsou otázky, které si v terapii kladu, jsou velmi znervozňující a budu mluvit za sebe, abych nenaštval tolik těch lidí. A zjistil jsem, že ta úzkost ve mně zabrala obrovský prostor, ale že ji nechci. Že ji chci nakopat někam. Otázka je, nakolik se mi to podaří. Přání je jedna věc, ale zjistil jsem, a to ti přiznám, že najednou, když jsem si představil to, že ji nebudu mít, tak jsem si říkal, co jako budu dělat. Kdybychom tu vlastně neseděli, že jo. Čiže vlastně člověk to berie až pomaly jako keby nějaké svoje vlastnictvo, kterého se nechceš vzdat, hej, že jak ano, keby, to že... je ten paradox, ty to nechceš, protože několikrát třeba denně, jako v mém případě, umíráš v různý intenzitě, protože máš obrovský strach o život, ale na druhou stranu to do tebe vroste, nebo se to rozbují jako rakovina a ty už se toho nejenom, že nemůžeš zbavit, neumíš, ale ani nechceš nakonec. Jo? Je to jakoby část tebe. A to je skutečně na psychoterapii. To jako léky, myslím si, že tak úplně nezvládnou. To nedá. Jeronime, ja keď sa tak cez plece pozriem na tú časomieru, tak vidím, že sme zase naplnili čas a mne to tak ušlo, ako keby sme sa bavili 15 minút, že vlastne sme sa iba rozbehli a ja by teraz najradšej, a možno to aj spravíme, že sa teraz ideme spolu niekam na jesť, na obed a budeme pokračovať v debate. Veľmi krásne sa mi s tebou rozprávalo. A chcem teda všetkých našich sledovačov a pozeračov, akokoľvek ich nazveme, poslucháčov tohto podcastu, ja ich teraz presúvam ku konkurencii v odzovkách. Určite si pozrite Hovory o duši, tie tvoje, ktoré robíš, a takisto, ak máte kdekoľvek si pozrieť taký dokumentárny cyklus Život za zdí. To stále pokračuje a jedna teda tá časť bude z Bratislavy. Takže ja sa na to teším a musím povedať, že mňa to veľmi akože obohatilo, nakoplo a zase som sa na tie veci začal inak pozerať. Tak ti ďakujem za tvoj čas a ďakujem ti za to, že robíš to, čo robíš a ako to robíš. Takže Jeroným Janíček bol môjim hosťom v podcaste Ako sa máš? Ligy za duševné zdravie. Ďakujem veľmi pekne. Buď zdrav. Ako sa máš? Talk nielen o duševnom zdraví so Šarkanom. Tento podcast vznikol vďaka našim partnerom Jeme, O2 a VUB Banka, ktorým záleží na duševnom zdraví. Ďakujeme.